Dělení dvěma, strana 8, slovní úloha 2b. Přečteme si slovní úlohu. Ela má šest koláčů a ráda by je rozdělila na dva talíře. Kolik koláčů bude na jednom talíři, jdeme znázorňovat a zapisovat do zápisu. Počet koláčů. Tady. A tady ano, máme jich šest. Počet talířů na dva talíře, jeden druhý. Tak jdeme na to rozdělování. Jeden koláček sem, druhý na druhý, třetí sem, čtvrtý sem, pátý sem, šestý sem. Rozdělil jsem šest koláčů na dva talíře, aby na, vše, na obou talířích bylo stejně. 6 děleno dvěma rovná se 3. Otázka, kolik koláčů bude na jednom talíři na předložka zvlášť jednom jednom nezapomenu na tečku talíři ta Lí není ve výjmenovaných slovech měkké i. Talíři, ř měkká souhláska, talíři budou, bu, dou, tři, koláče, koláče, tečka na konci věty. Druhá slovní úloha je za námi, tak se do ní můžete pustit.